Jo. Už jsi nikdy neplaval. Tak jo, ten mám osad. Že tady nemá nikdo to klíště v lese. A si dali ten šancon tam dozadu. To by není, ale... Tak podívejte, to můžu více na okno. Už je. Můžeš to utopit. Pšík, pšík. Pšík, pšík. Pšík, pšík. Přines převodéku. To je kapuce. Ne. Máš, počkej ještě, nedávej si to na hlavu. Boj, tady něco je, jaké drobečky. No, drobečky. Tam je velký ručný Spiderman.